Dobrý den, vítám vás u videa, které je věnováno jakémusi ohlédnutí za lineárními diferenciálními rovnicemi druhého řádu. To jsou rovnice, které jsou velmi časté v aplikacích, protože vlastně souvisí s mechanickými úlohami. Totiž veškerá mechanika stojí na Newtonových pohybových zákonech a jeden z nich říká, že součin hmotnosti a zrychlení je roven výsledné působící síle. A zrychlení je vlastně druhá derivace polohy. Ta výsledná působící síla může záviset na čase, může záviset na poloze, může záviset na rychlosti. Většinou každá z těch závislostí má jinou podstatu. To znamená, že ta síla závisí na těch jednotlivých komponentách a výsledný příspěvky se sčítají, tak to už je jakýsi zárodek linearity a pokud tady tyto poslední dva členy jsou lineární v tom y a y s čárkou, tak vlastně máme lineární diferenciální rovnici druhého řádu, tak jak jsme ji poznali na přednášce v závěru semestru. A protože tato diferenciální rovnice popisuje chování mechanických soustav, tak můžeme některé mechanické soustavy, které dobře známe, si zkusit prozkoumat. První věc, která je asi taková jedna z nejjednodušších, kladka, na ní těžké těleso, lehké těleso, osa otáčení, neprotažitelná spojnice, nějaká neprotažitelná struna nebo provázek. A myslím si, že je každému jasné, co se stane, že to těžké těleso spadne na zem. Jiná, zase velice dobře známá soustava, kivadlo, které má zase tady červeně osu otáčení a má vlastně dvě rovnovážné polohy. Jedna ta rovnovážná poloha je, když ta těžiště je pod osou otáčení, tak to je poloha, která je stabilní a kivadlo se do té polohy vrací. Druhá rovnovážná poloha je, když těžiště je nad osou otáčení a stačí drobná výchylka a kivadlo se překlopí do té spodní polohy. To znamená, že tady tato rovnovážná poloha je nestabilní. Když si to zkusíme zrealizovat s využitím toho, co člověk najde doma, pomáhali mi k tomu kluci, Dany a Maty, tak se můžete podívat, co jsme zrealizovali, co jsme našli, co jsme vyzkoušeli. Jako první kladka, místo kladky jsme použili tušku, těžké závaží, klíče, lehké závaží, krabička od sirek a spojený obyčejným provázkem. Uspořádání pokusu je na obrázku, takže se můžete podívat a asi každého napadne, co se stane, když kolega Dany tu krabičku od sirek pustí. Tak se na to koukneme. Tak, teď bych řekl, že to dopadlo jinak, než jsme očekávali. Je to náhoda, nebo to není náhoda, tak zkusíme ten pokus opakovat v klidnějších podmínkách, bez větru. Je to to stejné. Tak zkusíme ještě jednou s jiným experimentátorem, Maty. Jo, a zase to dopadlo stejně. Tady tento pokus jsme nevymysleli my, je to převzaté z článku, který vyšel v roce 1995. Odkaz vám dám do popisku toho videa nebo do některého z prvních komentářů. A v tom odkaze taky najdete diferenciální rovnici druhého řádu, která právě tady tuto úlohu popisuje a která tady toto chování vysvětluje. Že pro určité nastavení parametrů tam prostě dojde k tomu, co jsme viděli na těch videích. Tak zkusíme kivadlo. Zase použili jsme to, co jsme našli, to znamená, že kivadlo byl takový kovový plišek, aby to bylo delší, tak jsme k němu ještě izolepou přilepili tušku. Na šroubku s matičkou se otáčí a aby to bylo ještě zajímavější, tak ten šroubek s matičkou, tu osu otáčení, jsme připojili k přímočaré pilce přes pant od dveří z králíkovny a uvidíme, co se bude dít.
uspořádání pokusu následující. Ta pilka je vzhůru nohama, to znamená, že to kyvadlo se snaží překlopit do té stabilní polohy, tam se to zarazilo o kraj té pilky, ale to kyvadlo se snaží být teda dole. A podíváme se, co se bude dít, když spustíme pokus. Takže zapneme pilku. Strašně zajímavá věc, najednou ta horní poloha je stabilní a to kyvadlo drží v té poloze, kdy je těžiště nad osou otáčení. Zase to není teda něco, na co bychom přišli my, je to dobře popsaná, zdokumentovaná úloha. Toto kyvadlo se nazývá Kapicovo kyvadlo, protože to jeho chování vysvětlil slavný sovětský fyzik, nositel Nobelovy ceny Piotr Kapica. A dá se ukázat, že pro určité frekvence kmitu toho závěsu je i ta horní poloha, která normálně je nestabilní, tak je ta horní poloha taková, že v ní to kyvadlo získá stabilitu. Tak vidíte, dvě takové relativně zdánlivě neškodné úlohy a ten výsledek byl překvapivý, ale dá se to vysvětlit právě pomocí vhodně sestavených rovnic tohoto typu a dá se ta úloha teda relativně dobře prostudovat. Jiná úloha spojená s diferenciálními rovnicemi druhého řádu je úloha, která obsahuje kromě diferenciální rovnice ještě okrajové podmínky, okrajová úloha. Asi jedna z nejjednodušších je tady ta, kterou mám napsánu. Viděli jsme třeba, že se objevila v rovnici vedení tepla, ale úplně stejně se dá v literatuře dohledat, že se objeví při studiu kmitu struny, že ta úloha udává amplitudu kmitu struny, která je na koncích upevněná, anebo udává výchylku nosníků, které jsou namáhané na vzpěr, to znamená působí síla v ose toho nosníku a ten nosník se vychyluje do strany. Takhle. Tak pojďme zase uspořádat pokus a podívat se, jak to funguje. Tak tady mám kytaru, budu pořád hrát na tu strunu E2, ta struna je pořád stejně napjatá, má pořád stejnou délku, jenom budu jiným způsobem rozechvívat. Při tom rozechvívání, když se dotknu uprostřed, tak najednou ta struna hraje tón, který je o oktávu vyšší, E3, místo 82 Hz, 165. Když se dotknu ve třetině, tak dokonce na trojnásobné frekvenci, 247 Hz. Když se dotknu ve čtvrtině, tak čtyřnásobná frekvence, to znamená tón, který je o dvě oktávy výš. A nezáleží na tom, jestli vezmu tu první nebo poslední třetinu, u té poslední čtvrtiny se mi to třeba těžko hledá, ale taky tam dostaneme nakonec ten tón, který je o dvě oktávy výš, který má čtyřnásobnou frekvenci. A ještě na ověření, že prázdná struna je pořád ta struna E2 82 Hz. No a nosník namáhaný na vzpěr je popsaný stejnou matematickou úlohou, to znamená, že se chová stejně. A myslím si, že to zná každý, kdo třeba zapichoval nějakou tyčku do země, tyčku k rajčatům. Když zapichujete tenkou tyčku, tak to uhýbá, ale stačí to uprostřed přidržet a už můžete vyvinout mnohem větší sílu. Je to podobné jako, že struna kmitá na vyšší frekvenci. Takže tyčka se relativně snadno ohýbá, když podržím uprostřed, tak se začne ohýbat při větší síle. Když podržím ve třetině, tak co se stane? No podle té analogie se strunou by člověk čekal, že můžu vyvinout ještě větší sílu. No ale každý, kdo zapichoval tyčku do země,
tak asi s tím bude nesouhlasit a bude mu připadat, že to začne v těch spodních 2/3 uhýbat relativně brzo. Což je vlastně taky zajímavý, jak je možný, že dvě úlohy, které jsou popsané stejnýma rovnicema, by se najednou měly začít chovat jinak. A to přece nedává vůbec žádný smysl. Tak se nad tím zkuste zamyslet, já vám třeba poradím nějakou nápovědu v komentáři pod tímto videem a děkuji za pozornost, pokusy si klidně vyzkoušejte, budu jedině rád, když vám to bude taky fungovat. Děkuji za pozornost.